Už jako malej haran jsem se rád toulal ulicama starého města. Byla to nevyčerpatelná pouť zážitků ve světě dospělých. Koukal jsem do vitrín nejstaršího kina v Liberci a hltal plakáty, jejich barvy a svět fantazie, který se v nich ukrýval a který z celého toho prostoru kolem kina sálal. Byl jsem jenom malej haran, co měl svůj ideální svět a točil se jak film s hlavou zakloněnou do nebe, když uviděl ty překrásné tvary. Myslím tím taky ty překrásné tvary architektury ze severu a historie naší kotliny, která mi tak mohutně přirostla k srdci. Ta vůně při vstupu do kina mi leží v hlavě dodnes. Magická atmosféra a brána do světa režisérů a hrdinů z plátna. Spielberg, Kubrick, Tarantino nebo Scorsese. Ti všichni ve mně zanechali nesmazatelnou stopu a já toužil jít v jejich šlépejích. Bušilo mi srdce a já miloval to napětí, jestli mě opravdu pustí dál ten obrovský uniformovaný strážník kinosálu. Zdali rozhodne, jestli se do toho zázračného světa filmu podívám. Kino pro mě mělo moc. To kouzlo kinosálu na mě dýchá stále, kdykoliv v něm usedám. Každý z návštěvníků byl jednou z postav do světa mojí fantazie. A když sál zhasl, prožíval jsem euforii s každým filmovým políčkem, co mi proběhlo před očima. Vstupoval jsem tak magickou bránou do světa iluzí a příběhů a ty momenty se mi promítly přímo do duše. Dneska už nejsem malej harant, doba se změnila a Kino Varšava potřebuje vaší pomoc, aby mohlo dál fungovat. Podpořte na Hiditu, jeho digitalizaci, která vám přinese jak premiéry nových filmů, tak kvalitní obraz i prostorový zvuk. A hlavně si budete moc dál užívat ve Varšavě ten filmový magický zážitek, který vás doma fakt nečeká. Vyberte si z mnoha odměn, který jsme pro vás připravili, protože digitalizujeme Kino Varšava. Díky moc.